Obsáhlá a rozmanitá sbírka nevysvětlitelných, neuvěřitelných, záhadných, tajemných a často děsivých jevů, které člověka provázejí po tisíciletí, aniž by jim přišel na koup. Někteří lidé náhle sami od sebe vzplanou, jiné zase oheň nespálí, mrtvoli vypadají i po staletí jako živé, celé vojenské jednotky se rozplynou ve vzduchu a tak dále a tak podobně. To a ještě mnoho jiného Viktor Farka spoutavě líčí a zcela střízlivě zkoumá na základě svědectví a dokumentů od antiky až po dnešek. Většinou jsou řešení jednotlivých záhad neuspokojivá, ale přesto autor ukazuje, že vlastně i ty nejpodivnější záhady zapadají do podivuhodného obrazu světa. Zároveň poznáváme, že svět, ve kterém žijeme, je daleko fantastičtější, než jsme si dosud uměli představit. Viktor Farkas Nevysvětlitelné záhady. Šestá část. Zvláště krutý osud potkal polského světce Andřeje Bobolu. Jehož zmrzačené, ale jinak nezměněné pozůstatky jsou uchovávány jako relikvie ve varšavském kostele, který nese jeho jméno. Roku 1657 byl mučedník Bobola mučen kozáky, vláčen na provaze za koněm a málem rozčtvrcen. Obličej a údy měl sedřené, až konečně seknutí šavlí ukončilo jeho muka. Bez velkého pozdvížení byl chvatně pohřben spolu s mnoha jinými na hřbitově v Pinsku. Bylo velmi horké léto, půda pářila vlhkostí. O 40 let později byl Andřej Bobola znovu nalezen. Obklopen rozloženými mrtvolami a kostrami nabízel stejný pohled jako v den své smrti. Od té doby se stále znovu konala lékařská zkoumání. V roce 1917 bylo možno zázrak svatého Andře zhlédnout na veřejné výstavě. V roce 1922 otevřeli místo mučedníkova odpočinku oddíly mladé rudé armády. Slyšeli o jeho zázračné neporušenosti a chtěli ji vidět na vlastní oči. Když to učinili, nechali Bobolovo tělo, skutečně nezměněné, ležet na podlaze kostela. Po mnoha oklikách a papežských žádostech se dostal svatý tam, kde se nalézá nyní. Příležitostně se tento jev dá objevit i ve světském dějepisectví. V takových případech jsou ovšem okolnosti často spíše nesvaté. Zajímavý příklad poskytuje život německého rytíře Christiana Kalbuce. Kalbuc v roce 1675 neohroženě bránil svou berniborskou vlast proti švédské invazi ale jinak nezbuzuje mnoho sympatií. Byl to vyslovený tyran a spustlík. Tak například k jeho nejoblíbenějším koníčkům patřilo tehdy obvyklé právo první noci, které zemským pánům a dalším šlechticům poskytovalo přístup do manželských postelí čerstvě provdaných žen nižšího stavu. Nedopřával si v té věci oddechu a vůbec se nešetřil. Vedle svých jedenácti manželských dětí splodil Kalbuc nejméně 30 potomků s dalšími děvčaty a ženami. Když jednou dostal košem, zavraždil ženicha děvčete, které ho odmítlo. Toho přivedlo před knížecí soud a způsobilo, že známe jeho zvláštní příběh. Jak tomu bývá i dnes, zachránila ho tehdy jeho moc a sociální postavení. Soud neviděl důvod nevěřit slovu šlechtice, který navíc před soudci přednesl následující plamenou přísahu. Jestli jsem vrah, ať dobrotivý bůh nikdy nenechá mé tělo zetlít. Po četných dalších eskapádách a násilnostech všeho druhu Christian Kalbu v roku 1702 zemřel a byl pohřben v kostele na svém panství. Po více než 90 letech bylo při opravách kostela v Rakvi objeveno dokonale zachovalé rytířovo tělo. V tehdejší době to nikoho nepřekvapilo, protože sotva kdo pochyboval o jeho vině. Bez pochyby se zde jedná o bujnou směsici pověry, legendy a zkresleného podání. Nespornou skutečností však je, že mrtvola Christiana Kalbuce nezetlela. V roce 1895 provedl Kalbucovu pitvu světoznámý patolog Rudolf Virchow, který je dnes mnoha lidem znám jenom svým veřejným pozřením chleba s pomazánkou z bakterií sněti sleziné, čímž chtěl Robertu Kochovi drasticky dokázat, že neexistují žádná malá zvířátka působící nemoci. Virchow nemohl objevit ani nejmenší stopy balzamovacích látek a přiznal, že tělo je neporušeno nejen na venek, ale i pokud jde o vnitřní orgány. Ani další berlínské lékařské autority nedokázali vyskoumat nic jiného. Rytířovo tělo své tajemství nevydalo. Během olympijských her v roce 1936 byly do Kampelu v Německu přiváženy vagóny návštěvníků, aby obdivovali sice rozřezané, ale jinak zcela zachovalé posmrtné pozůstatky Christiana Kalbuce. Stejně zajímavá jako tajemná je i okolnost, že také rubáš divého rytíře od jeho pohřbu nezetlel. Podrobně dokumentované jsou i podivuhodné události, ke kterým došlo po smrti maronického světce Šarbela Maklúfa, který zemřel v roce 1898 a byl pohřben v poustevně svatého Petra a Pavla v Libanonu. Podle obyčeje svého řádu byl svatý Šarbel pohřben bez rakve. Krátce na to nařídili jeho exhumaci, neboť se kolem hrobu objevovala podivná světla. Svatý nevykazoval žádné známky rozkladu. Ani bahno, které po předchozí záplavě ho obklopovalo, nedokázalo způsobit hnilobu. Mrtvý byl důkladně očištěn, znovu oblečen a uložen v dřevěné rakvi v klášterní kapli. Brzy na to začala z jeho těla proudit nedefinovatelná olejnatá tekutina. Zdálo se, že je nevyčerpatelná. V roce 1927 bylo rozhodnuto položit mrtvého do zinkové rakve a rakev zazdít. V roce 1950 poutníci spozorovali, že olejnatá substance prosakuje zdí. Hrobku svatého Šarbela Maklůfa otevřeli. Světec ležel ve své zinkové rakvi beze změny, jako v den své smrti. Od té doby jsou hrobka a rakev jednou za rok pro kontrolu otvírány. Přitom se ukazuje, že nedochází k žádným změnám. Při té příležitosti je sbírán olejnatý výměšek kvůli léčivé síle kterou skutečně obsahuje. Sama skutečnost, že nějaké tělo dokáže produkovat takové množství tekutiny, je záhadou. Ve svých záznamech poznamenává páter Herbert Turson, že často neznámá místa, kde jsou pohřbeni nedotčení svatí, jsou potomkům vzdělována, v uvozovkách sdělována. To se děje prostřednictvím světelných jevů, jako u svatého Šarbela Makloufa nebo zjevením, jakého se dostalo papeži Paskalu I. v katakombách svaté Cecílie. Přijmout taková zjištění je přirozeně v první řadě věcí víry. Důkazy provize a nadzemské pokyny lze většinou přinést jen obtížně a nebo vůbec ne. Přesto stojí za zmínku, protože jsou spojeny s nevysvětlitelným, nicméně existujícím jevem konzervace, který nelze popřít nebo odracionalizovat. I v našem století představuje nezetlení zemřelých téma, které je tabu, stejně jako smrt sama. Jediná důkladná práce, která navazuje na dokumentaci Pátra Turstona, byla přeložena Joan Cruzovou. Ve své knize Netlející která vyšla v roce 1977, uvádí 102. Ano, slyšíte dobře, 102 proskoumaných případů. I dnes se občas vykládá o mrtvolách, které odmítají vydat se cestou všeho těla. Když ve španělském městečku Espartinas chtěli v roce 1977 uložit jednoho domorodce k poslednímu odpočinku do rodinné hrobky vedle syna, ukázalo se, že tehdy jedenáctiletý Jose Garcia Moreno, který zemřel roku 1937 na meningitídu, nevykazuje žádné známky rozkladu. Obyvatelé vesnice obdivovali neporušenou mrtvolu malého chlapce v jeho rozpadlém oblečení. Protože se zde očividně jednalo o akt nebeské milosti, obrátili se na Vatikán, aby chlapce svatořečil. Ovšem s malým úspěchem – Neboť, jak zvlášť zdůraznil už Páter Thorston ve svých zápiscích, jevy jako stigmatizace, levitace, vize nebo nezetlení nejsou rozhodujícím faktorem pro svatořečení. Tím je zbožný život. Ať už je tomu jakoli, tajemství zůstává. Na závěr této části se podrobně věnujeme německému případu mumifikace mrtvol, který po staletí vyvolává diskuze. Tento případ odpovídá na některé otázky, jiné vyvolává a demonstruje, jak je těžké jevy jednoznačně zařadit. Hrobka bez času. V knize Podivuhodná cesta Dolním Saskem, Holandskem a Anglií. Která vyšla v roce 1753, podává cestovatel Zacharias Konrad z Uffenbachu následující zprávu o svém pobytu v brémách. Poté, co jsme znovu přešli do Starého města, zavedl nás náš pan Léning do domu, kde nám ukázal něco zcela neobvyklého a podivuhodného. Je to hrobka pod kůrem, která má moc uchovávat těla nezetlelá. Jak s tím v jistém klášteře ve Francii nadělají tolik poviku. Tato hrobka je velice krásná, vysoká, světlá a velká, a několik rakví zde přečkalo dlouhý čas, než zde bylo objeveno to, o čem se zmiňují výše. Jejich zde osm, sedm velkých a jedna malá s dítětem. Všichni mrtví jsou bez známky rozkladu, zranění a bez jakéhokoliv zápachu. Nejen, že mají všechny údy, jak se dá očekávat, ale i nechty, zuby, vlasy a vousy. Kůže není černá, žlutá nebo nějak změněná, nejbrž je přirozené barvy. Maso však je zcela vyschlé a tvrdé. Tolik k publikovaným zážitkům cestovatele z Ufenbachu. Samozřejmě i v Brémách se zamýšleli nad touto nikoli nevítanou, přece však zvláštní turistickou atrakcí. V roce 1760 otiskl brémský magazín pro šíření věd, umění a ctností článek angličana Edgara Bocharta, který podává zprávu o objevení nezetlelé ženy. Tato neporušená ženská mrtvola byla nalezena v zemi. Ano, v zemi – při stavebních pracech na kostele svaté Margarety ve Westminsteru. Bochard se široce rozepisuje o příčině tohoto, jak to nazývá nehnití, a dochází k závěru, že vysvětlením je vysoký věk. Vyjadřuje to následovně. Je známo, že v tomto životním období začínají ubývat nejušlechtilejší tekutiny a nastupuje suchost, Což se děje, když se zmenší počet potních otvorů a ustává odpažování? Maso pevněji přilne ke kostem a ze starého člověka se stává něco, co se podobá sušenému ovoci. S touto teorií se dalo pořídit málo už před více než dvěma stylety, jak dokazuje komentář vydavatele bremského magazínu. Ten zněl, Máme zde v Bémách rovněž takováto vyschlá a nerozložená těla. Je to ve velkém klenutém sklepě pod kůrem zdejšího domu, kde se nachází několik otevřených rakví stěly, která zde leží už téměř 100 let a která zůstala zcela nerozložena. Aniž by byla balzamována nebo aniž by z nich byly vyňaty vnitřnosti. Přirozená příčina vyschnutí musí zde být zřejmě hledána v uspůsobení hrobky. I dnes jsou sem občas pokládáni mrtví psy, kočky a tak dále a jsou v krátké době zcela vysušeni. S touto, zde jen ve výňacích reprodukovanou teorií suchého vzduchu jako přirozeného balzamovacího prostředku se nesetkáváme poprvé. A také ne naposled. Zvláštní odolností vůči věcnému proskoumání se však tato teorie nevyznačovala. Zkoumání na sebe dalo čekat. V roce 1826 hamburský divadelní ředitel Friedrich Ludwig Schmidt, muž, který původně chtěl být chirurgem a proto disponoval elementárními medicínskými znalostmi, řekl na adresu záhadných mrtvol v bremském olověném sklepě. Věc by bylo třeba vážně předložit nějakému chemikovi nebo lékaři. Rukopis ve Státní a univerzitní knihovně v Hamburku 2.9. číslo 2 z května 1826. K tomu však došlo teprve o 80 let později, za to ale dramatickým způsobem. V roce 1902 zastával Arminius Bau tvůrčí tézy že v podlaze olověného sklepa vzniká konzervační plyn. S tím nechtěl nikdo souhlasit. Některé noviny, mezi nimi už tehdy významné Frankfurt Zeitung, se vyjadřovaly s kousavou ironií. Zmíněné noviny se v příspěvku ze 14. ledna 1904 odvážily proti téze, která byla stejně absurdní. Frankfurter Zeitung oznámili přesvědčení, že kapucínští mniši konzervovali mrtvoly s pomocí prastarých egyptských tajných receptů. Pokud se týkalo slepic, koček a zajíců, kteří byli od nějaké doby v brémském olověném sklepě zavěšováni z pokusných důvodů a kteří se rovněž nerozkládali, ohřál novinář starou teorii o vysoušení vzduchem. To nedopřálo chemikovi Armíniovi Bauovi klidu. Zvláště v něm hledali jízlivé poznámky některých publikací. Vypukla pravá bitva médií, jak bychom řekli dnes. První mrtvoli, konstatoval Bau, byli nízkého stavu a upadli v zapomnění. Žádná veřejná či tajná instituce nemohla mít zájem na tom, aby se neporušeně uchoval například pokrývač, který zemřel pádem ze střechy. Když už, tak byly balzamovány tělesné schránky arcibiskupů, jenomže to se nestalo. Nenápadně, ale s určitostí znovu poukázal na svou teorii plynu. Tímto teprve pořádně začalo. Zavedlo by nás příliš daleko, kdybychom uváděli zářivé spektrum exotických teorií, které byly počátkem našeho století v tisku uveřejněny. Soukromí učenci a vědci všech studijních směrů se hlásili o slovo. Něco z toho znělo přijatelně, něco bylo hned od začátku podivné. Není náhodou, že výklady se stávaly s pokrokem vědeckých poznatků modernějšími. Tak psal badatel jménem Hjalmar Sander v roce 1918 v Naturwissenschaftliche Wochenschrift o mumifikaci a radioaktivitě, přičemž do souvislosti uvedl i tajemství bremského olověného sklepa. Vždy, když do hry vstoupí paprsky, cítí se osloveni věštci, radie estezisté, pendleři a proutkaři. Jeden z nich údajně ve 20. letech s pomocí blíže nepopsaného paprskového přístroje Objevil pod olověným sklepem žílu radioaktivních solí. Vážná zkoumání v tomto ohledu, která provedl 24. června 1925 profesor Dr. Precht z Fyzikálního ústavu Vysoké školy technické v Hanovru, neukázali však na sporné místě žádnou radioaktivitu, která by stála za zmínku. Precht došel k závěru, že neexistuje žádná velká pravděpodobnost, že by mumifikace souvisela s radioaktivitou. Navíc ukázala přesná měření, která prováděl doktor Ortlam v roce 1975 v průběhu velké restaurace domu pomocí stintilometru, že právě v oblasti východní krypty, ve které spočívaly nerozložené mrtvoly, panuje extrémně nízká úroveň radioaktivity. To bylo zrcující. Tisk to pochopil v tomto smyslu a titulek týkající se zkoumání doktora Ortlama ve v. z 9. 10. a 11. května 1977 zněl Tajemství olověného sklepa nerozluštěno. S tímto titulkem byl doktor Ortlam, kdyby se ho zeptali, jistě nesouhlasil, Neboť ve svém článku o geovědeckých aspektech hrobek bremského domu, publikovanému v roce 1985, prezentuje obsáhlé pojednání o příčinách konzervace mrtvých v bremském olověném sklepě. Ten ostatně dostal své jméno jenom proto, že v 17. a 18. století bylo ve východní kryptě, která již nesloužila bohoslužbám, Uskladněno olovo na střechu domu. Analýza doktora Dita Ortlama zahrnuje 11 bodů. Jsou v ní uvedeny jako společné příčiny pro tajemství olověného sklepa faktory, jako je velká plocha zastřešení bremského domu, vlhkost vzduchu, která v něm panuje, a naproti tomu podzemí suché jako trout, stává nízká teplota domu, nepřítomnost hnilobních bakterií žijících v půdě a ve vzduchu a tak dále. Přesto toto řešení neuspokojí každého. Souhra srovnatelných faktorů je známa i z jiných kostelů, ve kterých však žádné konzervaci nedochází. Rovněž tak nebylo vzato v úvahu dvojí přemístění mrtvých. K tomu došlo z řady důvodů. Krypty, nebo lépe řečeno kryptové kostely, byly původně místy kultu mučedníků. Vycházely v ústrety rozšířené potřebě vlastnit relikvě. Když museli staří, většinou starokřesťanští mučedníci ustoupit svědců mladšího data, ztratili krypty svůj význam. Nový svatí obdrželi oltáře přímo v chrámové lodi. Protože tedy krypty mizely ze stavebních plánů moderních gotických domů, byly ty staré často zanedbávány a používány jiným způsobem. Tak sloužila například východní krypta Brémského domu. Jak už bylo zmíněno k uskladnění olověných desek jako rezervy pro případ škod způsobených bouřemi nebo požárem střechy. Spolu s reformací skončilo liturgické využívání krypt. Brémské duchovenstvo bylo spokojeno, že mohlo mumie objevené na konci 17. století nabídnout jako skutečnou atrakci. V roce 1822 byla společnost mumí rozšířena o nové příchozí. O rok později všechny mrtvé přestěhovali, což tehdejší hlavní pastor dr. Wilhelm Rottenmund odůvodnil takto. Aby bylo možné využít olověný sklep, ty východní kryptu, byly mumie v létě 1823 přeneseny do uhelné komory pod konferenční místností. Tato nenapadnutelně diplomatická formulace zakrývá skutečně politickou okolnost a sice tu skutečnost, že domská farnost měla prázdnou kasu. Souvisí to s linevilským mírem z 8. října 1802 Následujícím zápasem mezi reformovanými a luterány a dalšími dobovými okolnostmi. Celkový výsledek? Dom ztratil větší část svého majetku. Bylo nalezeno východisko, které zní povědomně i našim uším. Východní kryptu pronajali bremským obchodníkům, kteří zde skladovali tabák a další zboží. Bývalý olověný sklep byl velice žádán, obchodníci se o něj prali. Měnil se ze skladu vína na pivní sklep a zase zpátky a tak dále. Je jasné, že při takové situaci na trhu nebyly mumie schopné konkurence a museli ustoupit. Leželi nyní asi 1,5 metru výše než dříve. Ale to v žádném směru neomezilo mumifikační schopnosti působení okolí. Dokázali to mršiny pověšené k pokusným účelům do nové hrobky mumí. S těmi je to vůbec zvláštní. Sledujeme-li jejich stopu, pak vede napříč stoletími a zahrnuje překvapivě velký počet nejrostodivnějších zvířat, mezi nimi koček, psů, Krocanů, jestřábů, krahujců, lasiček, kunhu, spávů, ryb a tak dále a tak podobně. Už v roce 1774 angličan Nathaniel Raxal, který se tímto jevem obzvláště zabýval, podává zprávu, že není žádný rozdíl v tom, zda sem byla zvířata zavěšena před dávnými časy nebo teprve nedávno. Citát. Neboť i ona, ta z dávných časů, jsou zachovávána v nanejvýš dokonalém stavu, kůže, zobáky, pera, vše je nezměněno. Zajímavé je v této souvislosti sdělení stavitele Gerharda Mayera, že ukazovaná zvířata nebyla zdaleka všechna přinesena do hrobky za účelem pokusů, nýbež částečně pocházejí z různých míst kostela, kde byla nalezena už mumifikovaná. Tento fenomén se tedy vyskytuje v celém okrsku domu. V roce 1982 došlo ke druhému exodu mumií. Jednak tím měla být znovu nastolena důstojnost domu, neboť návštěvníci olověného sklepa sem proudili ve větších a větších zástupech a jednak se na tom podíleli i finanční důvody, Neboť restaurování raně gotické domské kaple na jihovýchodě přinese významné dotace, bude-li tato oddělena od živnostenského podniku olověný sklep. K tomuto oddělení došlo. Od počátku května 1984 odpočívají mumifikované mrtvoly ve sklepních prostorách pod bývalou křížovou chodbou v oblasti dnešního vnitřního dvora Zvonice. Návštěvníci nového olověného sklepa přicházejí přímo do výstavního prostoru, který je poprvé skutečně sklepem. A nikoli nejdřív do domu, který tvořil po téměř 300 let průchod k mumijím. S tím se vynožuje otázka. Projeví se i zde fenomén mumifikace? Ještě na to uplynula krátká doba. V každém případě nemusela být analýza doktora Ortlama vrcholem vší moudrosti. Tím se ale naštěstí nemusíme zatěžovat. Hádanka, nebo nehádanka, bremského olověného sklepa je daleko spíše příznačným hraničním případem, který demonstruje, jak příbuzné nebo příbuzně vypadající fenomény přecházejí jeden do druhého. To, co se po staletí děje v Bremském domu, může být jen další fasetou komplexního fenoménu, který jde ruku v ruce s nevysvětlitelným netlením. Nebo také ne. Daleko pravděpodobněji může v Brémách jít o místní jev a u nedotčených, jako jsou svatá Cecílie nebo krutý rytíř Kalbus, se může jednat o proces týkající se jednotlivé osoby. To, co je podobné, může být vyvoláno naprosto rozdílnými příčinami. To jsme již zjistili a bude tomu tak často i nadále. Zvláště to platí, když se obrátíme k dalším podivným jevům, které provázejí to nejdelší tajemství ze všech smrt. Kde to všechno má své exaktní kořeny, nemůžeme přirozeně objasnit. Možná, že to nedokážeme nikdy. Vezměme tyto hádanky na vědomí jako další stavební kameny rozsáhlejšího obrazu světa. Citát bremského domského kazatele Gintra Abramčika pro nás tvoří vhodný přechod. Řekl v roce 1976 se zřetelem na očekávané druhé stěhování mumifikovaných mrtvých. Očividně patří k lidskému osudu, že člověk nemá klid ani po smrti. Zdá se, že některým je to opravdu tak souzeno. Neklidní mrtví. Jednoho horkého odpoledne 24. srpna 1943 na ostrově Barbados otevřeli řemeslníci za dohledu delegace svobodných zednářů zapečetěnou hrobku syra Evana McGregora který zde byl pohřben v roce 1841. Zájem objednavatele nepatřil ovšem Siru Evanovi, ale Alexandru Irvingovi, zakladateli svobodného zednářství na Barbadosu. Jeho tělesné pozůstatky odpočívaly ve společnosti Sira Evana McGregora. Krypta byla vytesána z místního kamene a vystupovala asi 1,5 metru nad zem. Do hrobky vedl jediný vchod, ke kterému zbíhalo dolů schodiště. Dveře byly zapečetěné a za nimi ještě bránila vstupu silná kamená deska. Vše bylo stabilní a bezpečné jako atomový kryt. Když dělníci otevřeli zapečetěné dveře a odsunuli stranou obrovskou kamennou desku, stáli delegáti lóže, kteří je provázeli před bariérou z cihel. Která byla navršena v hrobce a bránila vstupu. To bylo podivné. Se sakrováním se pustili řemeslníci do uvolňování vchodu. Pod pomalu se zmenšujícím kopcem cihel se objevil kovový objekt. Nejdříve netušili, co by to mohlo být, ale po odstranění několika dalších cihel rozeznali olověnou rakev. Rakev stála na hlavě. A opírala se o cihlovou bariéru. Dělníci opatrně odebírali cihly, a rakev ležela opět na podlaze. Delegace svobodných zednářů byla víc než zmatena. Jak se meg Gregorova rakev těžká 600 liber, dostala z výklenku v protilehlé stěně na toto místo. Krypta byla uzavřená, pečeť neporušená. A co znamenají tři malé otvory v rakvi samotné? Jak se mělo v zápětí ukázat, toto byly jen ty jednodušší otázky. Jaké s tělesnými pozůstatky slavného svobodného zednáře Alexandra Irvina totiž chyběla vůbec. Delegáti se rozhodli zapojit do věci úřady. Ty pozvali odborníky. Začalo důkladné zkoumání. Výsledek? ještě více záhad. Alexander Irwin i Sir Evan McGregor byli v hrobce pohřbeni v těžkých kovových rakvích krytých olovem. Rakve stály vedle sebe v oddělených výklencích ve zdi. O tom nebylo pochyb. Výkradači hrobů, špatné vtipy, kejkle nějakých fanatiků nebo šílenců a další lidské aktivity byly vyloučeny, Stejně jako všechny známé jevy. Ať už byl za dění v hrobce odpovědný kdokoliv, musel být schopen buď obejít nebo znovu obnovit pečeť. Ani pohnutí mohutnou kamenou deskou nelze označit za maličkost. Zde končí jednoduchá část. Odstranění jedné rakve spojené s úkolem spilnosti, opřením druhé rakve hlavou dolů proti vchodu, který předtím stěna z cihel učinila neprůchodným, bylo prostě nemožné. S tím museli souhlasit i orgány provádějící zkoumání. Byla to záhada a záhadou zůstala. Tento podivný případ dokonce v některých novinách vytlačil z titulků Válečné spravodajství roku 1943. Někteří novináři si vzpomněli, že to nebyl první případ nevysvětlitelných událostí v hrobce na ostrově Barbados. Tím jsme se dostali k bodu, v němž se spoje podivné s nepravděpodobným. Nepříjemné otázky si žádají odpověď. Projevují se na nepateném kousku země jménem Barbados v síly, které jsou nejen záhadné, ale i jedinečné? A jestliže ano, jaké by to síly měly být? Nebo je to prostě náhoda? Už zase ten neurčitý pojem že na Barbadosu narážíme hned dvakrát na fenomén, jehož uznání představuje pro zdravý lidský rozum vrcholný výkon. Jedna nejasnost vede zase jen k další. Dříve než absurdita získá naprostou převahu, podívejme se ještě blíže na druhý existující případ, který je o něco starší. Byl sledován a ovšem bezvýsledně zkoumán po dlouhou dobu. Jasně ohraničené, kontrolovatelné události na Barbadosu se vlastně dají s trochou fantazie srovnat s velkou laboratoří, ve které probíhají procesy, jimž nikdo nerozumí a které se mají za důsledek jednoznačné výsledky. Výsledky, jež se vyskytují i jinde, ovšem ne za tak přehledných podmínek. Řeč má nyní být o tom, co vešlo do dějin ostrova Barbadosu jako neklidný hrob, putující rakve hajsovy rodiny a podobně. Dokonce v západu indických lidových legendách narazíme na plížící se rakve. Jejich původ se dá vysledovat až na Barbados. Přeskočme čas na začátek minulého století na ostrov v Christchurch na Barbadosu, který se zvedá nad zálivem Oystins na jižním pobřeží ostrova. Rodina hrobka Chaseových se rovněž nemusela stydět při srovnání se soukromým atomovým krytem, jak už ho dnes někteří současní mají na zahradě, vedení podivným přáním přežít ještě pár měsíců ve spustošeném radioaktivním světě. Byla z velkých korálových bloků spojených betonem. Měřila 4 dva metry, a nalézala se na půl zemi a na půl nad ní. Tu nová mramorová deska zabezpečovala nepřístupnost. 31. července 1807 zde první rakev našla své místo, nikoli však klid. Ležela v ní jistá paní Tomasína Godardová. Pohřeb proběhl normálně, nic mimořádného se neohlašovalo. Za nedlouho, Přesně 22. února 1808 přinesli do hrobky další rakev. Byla podstatně menší, protože v ní leželo dítě. Mary Anna Maria Chaseová, vnučka paní Goddardové. Opět všechno proběhlo hladce. Proto pohled, který se po otevření hrobky naskytl truchlícím a nosičům rakve 6. července 1812. Při pohbu Dorka z Chaseové, starší sestry Mary Anny, zasáhl všechny jako úder blesku. Malá rakev ležela v rohu a rakev paní Godardové byla opřena o stěnu. Vypadalo to, jako by nějaká obrovská ruka rakvemi svévolně pohazovala nebo je nedbale odstrčila na stranu. Nějaká hodně silná ruka ovšem, neboť rakve byly potažené olovem. Ruvan tu nepřicházel v úvahu a k zemětřesení potřebné síly nedošlo. V tiché schodě rakve uvedli do původní polohy, připojili novou a hrobku znovu uzavřeli. I když byla snaha zahalit toto podivné a rodinné cti neprospívající události mlčením, kolovali přirozeně pověsti. Udělali to negři. Negerští otroci byli přítomni při pohřbu prvních sester Chaseových. K tomu je třeba dodat, že Thomas Chase byl hlavou rodiny, tyranem a koloniálním pánem v nejhorším smyslu těch slov. Zacházel se svými černými otroky hůře než se zvířaty a se svou rodinou sotva lépe. Své dceři Dorcas udělal ze života takové peklo, že spáchal sebevraždu. A to všechno by se trapným způsobem rozmazávalo, kdyby začalo kolovat vyprávění o nepořádku v hrobce. Ovšem, jak už bylo řečeno, došlo k tomu stejně. V podstatě se nápad o pomstě Černochů neudržel. Vždyť kdyby se už odvážili pomsty na svém utiskovateli, pak by to jistě udělali způsobem, který by pro ně byl uspokojivější. O něco později se ukázalo, že se problém vyřeší sám. Thomas Chase zemřel a byl v rakvi uložen 9. srpna 1812 do téže hrobky. Vše bylo v pořádku. Senzace začíná blednout. Až do září, 25. září 1816, kdy byla rázem znovu vyvolána v život. Toho dne měla být pohřbena mrtvola dítěte, Samuela Brevstra a Maese. Otevřeli hrobku a našli rakve v už zámém zmatku. Tentokrát nikdo nepochyboval, to mohli udělat jen černoši. Tyto úvahy sice postrádaly jakoukoliv logiku, neboť černoši by bývali nedokázali takovou herkulovskou práci vykonat ani nenápadně, ani tajně, ale kromě toho byli plní pověrčivého strachu z mrtvých, a to vše nikdo nebral v úvahu. K hrobce byly postaveny stráže. Tím se zdánlivě zabránilo všem dalším zhanobením hrobu. 17. listopadu téhož roku se konal další pohřeb. Jednalo se o dospělého jménem Samuel Brevster, nezaměňovat s malým Samuelem Brewsterem Amesem, kterého přenášeli z původního místa odpočinku na hřbitově svatého Filipa. Do rodinné hrobky Čejsových. Tato ceremonie se už podobala lidové slavnosti. Schromáždilo se velké množství lidí, uzavírali se sásky. Kdo vsadil peníze na opakování podivných událostí, ten vyhrál. V hrobce opět vládl chaos. Síly, které zde působily, byly tak mocné, že rakev paní Godardové. Již jim jako první obyvatelka hrobky byla vystavena nejdéle, ležela v troskách. Zdálo se, že dříve nebo později postihne podobný osud i ostatní rakve. Tak to nemohlo dál pokračovat. Protože už stejně nemělo smysl uvažovat o utajení, začalo se se všestraným zkoumáním hrobky centimetr po centimetru. Výsledek nula. Stěny podlaha, strop, deska, která hrobku uzavírala, všechno bylo v dokonalém stavu, stabilní, solidní a nepoškozené. Ani myš by se nedostala dovnitř nebo ven. I když průzkum nepřinesl uklidnění, byly rakve znovu umístěny do správné polohy, tělesné pozůstatky paní Godardové uložili k jedné ze stěn, a rozprýlené trosky rakve schromáždili na spořádanou hromádku. Nastal tříletý klid. 17. července 1819 se měl konat pohřeb Tomasíny Klárkové do rodinné hrobky, která se mezi tím už stala světoznámou. Vzhledem k předchozím událostem zbudil obřad mezinárodní zájem a měl celonárodní význam. Kromě stovek zvědavců se otevření hrobky účastnil britský guvernér Barbadosu, Vicomte, Lord Combermere a dva další vládní úředníci. Zedníci uvolnili Maltu kolem mramorové uzavíjací desky a tým otroku ji odsunul stranou. Když se otevřel pohled do nitra sobky, schromážděné množství diváků, kteří strnuli v bezdechém napětí, vykřiklo. Nevysvětlitelná síla znovu řádila. Žádná zrakví se nenecházela v původním postavení. Tentokrát se Lord Comblemaire rozhodl k radikálním opatřením. Britský guvernér byl starý voják, muž činu, který měl v boji proti Napoleonovi vést útok anglické kavalérie u Waterloo, k čemuž pak z čistě politických důvodů nedošlo. Jeho přesvědčením bylo, že lidé mají právo v britské půdě spočívat pokojně. Hned se pustil do toho, aby tento pokoj mrtvým jednou proždy zajistil. Prvním opatřením bylo, že dal hrobku ještě jednou a s největší možnou pečlivostí proskoumat. To nevedlo k žádnému výsledku. Poté rakve znovu uvedli do pořádku a podlahu hrobky pokryli tlustou vrstvou písku. Pak byla hrobka uzavřena a navíc ji lord a další úředníci osobně zapečetili. Před vchodem zaujala post hlídka. To mělo stačit. Tajné vniknutí bylo znemožněno a kdyby se přece někomu podařilo, uchoval by pískový kobec stopy tajemných přenašečů rakví. Tyto lidské snahy však nestačily na odstranění tajemna nebo na osvětlení celé věci, jak se ukázalo o necelý rok později. Když hrobku 18. dubna 1820 znovu otevřeli, nebyl důvodem žádný další pohřeb, nýbež tlak veřejného zájmu. Všeobecné spekulace, zda se snad v hrobce zase něco nedělo, a jestli ano, pak co uváděli ostrov do stavu stále nesnesitelnějšího napětí. Nakonec už ani úřady neměly nervy na to, aby vyčkávali, až umře někdo, kdo by ve strašlivém hrobě našel svůj poslední odpočinek, pokud je zde tento výraz vůbec vhodný. Guvernér, jeho tajemník Major Finch a pánové Nathan Lucas, Bravster Clark a Rowan Cotton se vydali na žbitov, kde se k ním připojil duchovní Thomas Orderson. Skupina bázlivě hledících černochů se pustila do otevírání hrobky. Pečeti byly neporušené, nikdo se tedy nemohl dostat dovnitř. Při odsunování velké uzavírající desky bylo slyšet pronikavé skřípání, které nahánělo husí kůži nejen pověrčivým černochům. Mělo svou příčinu v tom, že jedna z velkých rakví byla opřena o vchod. To však byl jen začátek. Všechny rakve ležely poházené kolem. Malou rakví dítěte, Mary Anny Marie Chaseové, muselo něco obrovskou silou mrštit o zadní stěnu hrobky, protože odštípla velký kus kamenné stěny. S výjimkou stop způsobených pohybem rakví, Neukazovala tlustá vrstva písku na podlaze vůbec nic. Bylo podniknuto poslední zkoumání. Poté, co zedníci poklepem na stěny potvrdili, že jsou solidní, a když selhaly i ostatní pokusy pojmenovat nějakou přirozenou příčinu, ať už přírodní sílu nebo lidskou aktivitu, udělal guvernér za případem tlustou čáru. Jako bývalý voják odmítající nejasnosti nařídil praktické řešení, které sice nepřineslo žádný vhled do tajemství, ale nastolilo konečně klid. Rakve přestěhovali do jiné hrobky, kde leží v korektní poloze ještě dnes. Rodinná hrobka Chaseových zůstala otevřená a prázdná. Dodnes ji lze spatřit kompaktní a neotřesitelnou jako prvního dne. Jediný rozdíl představuje veliký otazník na stropě. Byl jsem vytesán po vystěhování rakví. Záhada neúnavných mrtvých z Barbadosu nebyla dosud objasněna, i když pokusy o to se dějí dodnes. Publikací k tématu je velké množství. Od osobní zprávy očitého světka Reverenda Tomase Ordersona. Přes články v publikacích z počátku 20. století až ke zmínkám v odborných knihách dnešních dnů. Žádná teorie nebyla uspokojivá. Příval vody, seismické vlivy a další přírodní síly musely být uloženy ad acta, stejně jako nabízející se, ale nemožná, myšlenka na hanobitele hrobu. Je příznačné, že známý autor science fiction Eric Fran Russell ve své knize Velká světová tajemství prezentuje vysvětlení, které alespoň okrajově přináší určitý přírodovědecký aspekt, který nelze hned v zápětí vyvrátit. Jemu, autorovi z sci bylo při prohlídce nákresu pozice rakví před jejím putováním a po něm nápadné, že obsali rotační nebo spirálový pohyb. Jaká síla by však dokázala uspořádat olověné rakve do vzorce, který je vnucován železným pilinám s silokřivkami magnetického pole? To si neuměl představit ani Raso. Nějaká lepší teze až dodnes neexistuje. Ani žádné záchytné body pro fundovaný výklad. S tímto neuspokojivým, ale nezměnitelným závěrem vyhlížejme další výskyt této nesmírně podivné síly v prostoru a čase. Odebereme se nyní do Anglie začátku 19. století. Přitom si odepřeme otázku, která je na snadě: jestli totiž něco znamená časová paralela s dědím na Bardadosu. Odpověď na ní neexistuje. V European Magazine ze září 1815 čteme o hrobce ve stentnu v hrabci Suffolk, ve kterém se několikrát objevilo cosi podobně nevysvětlitelného. Rakve, které byly narovnány v policích, je opustili. Největší z nich, která byla tak těžká, že ji osm nosičů sotva uneslo, dokonce vystoupila po několika schodech z hůru. Jsou-li zprávy přesné, Kresby jako v případě Barbadosu zde bohužel neexistují, znamenalo by to zhroucení centrifugální teorie Erika Franka Rasla, nebo její rozšíření. Podívejme se však dále. O tři desetiletí později, v roce 1844, se zneklidňující fenomén objevil znovu, tentokrát však s hudebním doprovodem. Jevištěm ponurého představení bylo městečko Arensburg na Balckém ostrově Esl. V červnu toho roku se hrozba ohlásila podivným chováním koní návštěvníků místního hřbitova. Někteří se bezdůvodně vzpínali, jiní se zhroutili v bezvědomí a někteří prostě padli mrtví k zemi. Často se nějaký kuň splašil a musel být zastřelen. To se dělo vždy v blízkosti hrobky rodiny Baxhovdenů. Když byla jednou zádušním šev v rodinné kapli rušena zneklidňujícími zvuky z blízké hrobky, šli se tam někteří členové rodiny Baxhovdenových podívat. Nalezli rakve v divokém nepořádku. I hned začali nezřízeně bujet pověsti o vampírech, vlkodlacích, strašidlech a ďábelských kejklích. Baron Den Guldesteip, prezident církevního soudního dvora v Eslu, vyvolal oficiální zkoumání. Nejprve vykonal návštěvu hrobky, která už zase byla uzavřena a zapečetěna, a rakve v ní řádně uspořádány. Také baronovi se naskytl nevysvětlitelný pohled. Rakve znovu opustili svá místa. Jako jeho barbadoský kolega v utrpení, Lord Guverner byl i baron Guldenstape mužem železné rozhodnosti. Rozkázal, aby věc byla za každou cenu objasněna. Radikálněji než úřady na Barbadosu nechala Balcká vyšetřovací komise vytrhat podlahy v hrobce, aby objevila tajný vchod. Žádný tam nebyl. I vykradači hrobů byli vyloučeni. Nehledě na okolnost, že by museli ovládat kouzla, což v oněch dnech bylo v zásadě přijatelné, mluvila proti tomu okolnost, že rakve zůstaly netknuté. Všechny poškození způsobila pouze prudkost jejich pohybu. Další postup byl podobný jako na Barbadosu. Výsledek rovněž. Rakve zase seřadili. Místo písku v hrobce a v kapli, kterou se k hrobce procházelo, rozsypali popel, vchod uzavřeli a zapečetili. Některé z pečetí rafinovaně ukryli. Oddíl vojáků hlídkoval dnem i nocí. Uplynuli tři dny a pak následovala zkouška. Vyšetřovací komise nechala hrobku znovu otevřít. Všechny pečeti byly nepoškozeny. Koberec z popele neukazoval žádné stopy. Rakve se však nacházeli v pustém chaosu. Některé stály na hlavě, jiné ležely jako odhozené. Jedna z nich takovou silou, že pukla a vyčnívala z ní paže kostlivce. Balťané neměli takovou výdrž jako obyvatelé Barbadosu, kteří se těmito strašidelnými jevy zabývali více než 8 let. Jim stačily tři dny plus předehra. Arensburský výbor a rodina Baxhoudenových společně zrozhodli, že rakve přemístí. Tak i v tomto případě nastal klid. Neproskoumány zůstaly události, o kterých podává v roce 1867 zprávu jistý pan Paley, syn rektora univerzity v Gretfordu poblíž Stamfordu v hrabství Lincolnshire v Anglii. Jednalo se o opakované putování těžkých olověných a dřevěných rakví, které skončilo vždy tím, že rakve byly opřeny o stěnu příslušné hrobky. Pejlovy údaje potvrdili světkové. Tím se stopa neklidných rakví v dějinách ztrácí. Důvody pro to mohou být rozmanité. Možná, že se ona síla v naší technologické době už nemůže manifestovat, protože je třeba přehlušována obrovským spektrem elektromagnetických vln, které produkujeme. Možná, že určitou roli hraje změna praxe pohřbívání. Ovšem pravděpodobně je to stejně všechno jinak. Zase jednou to prostě nevíme. Je to fantastický jev a fantastickým zůstává. I když to vyvolává pocit, jako by nám ledový prst přejížděl po páteři, musíme akceptovat, že existuje něco jako neklid po smrti. Kritická otázka zní: Máme co dočinění s jevem ohraničeným místně nebo to souvisí s určitými osobami? Zatím se, jak se zdá, neobjevuje nám už žádný problém, žádný známý problém, že totiž podobné jevy mohou mít zcela odlišné příčiny. Fenomén putujících rakví se ukazuje dosti jednotně a jako takový má jednoznačně lokální povahu. Je vázán na jedno geografické místo nebo na jednu určitou hrobku. To zde nelze rozlišit. V každém případě se rakve přestanou pohybovat vždy, když jsou přeneseny na jiné místo. Docela jinak by situace vypadala při individuálních pletichách mrtvých. Pokud by něco takového existovalo, je zde očividná analogie s konzervací mrtvých. V bémském olověném sklepě je to místní jev, a u jednotlivých mrtvých, pohřbených v nejrůznějších prostředí, je to bez pochyby jev spojený s osobou. Představa cizí přírodní síly, která dělá neplechu v hrobkách, je zneklidňující. Myšlenka na skutečnou aktivitu zemřelých má však docela jinou dimenzi. Krev při ní tuhne v žilách. Přestoji, chtě, nechtě, budeme muset přijmout.